každý skačkou, že jsme si psali v noci. Že tak nemohla spát, ale ještě předtím někdy v 11, no tak určitě tačka byl zvoru. A ježiš, to jsou nervy. Nic nebroučci. Tady tohle je Beatrice, není? Jo, to je Beatrice, ta je nejčernější. To je moje. Jsou krásné ladovičky. No a ta vedle, ta je Betinka. Je okamžitě spát, žádný vymyšlení. Je. Co to je? Opatrně. To už je moc. Musíš malička. Julíku, prdulíku, Julíku. Chleba na nočníku si sedí trůní, že? Tak asi stačilo, kde je ta plínečka nová?